ale má lisy. Obyčejná. A ráno se to vyhrká. Ale co mě hlavně štve, kdyby neměl prostě nikdo dávat ty vody. No, dobrý. A sem někdo chodí? No my máme tady bar, hráči to víš. Tady máme bar. Tady máme noční bar, tady jsme měli včera diskoteku. Je originální omítka z roku 1551. Používalo se to předtím jako na drže, takové jako zásobování. A pak potom, když ty baráky byly dřevěný, tak se lidi schovávali, když byla válka, nebo hořely baráky, tak se schovávali tady, dole. Jo, protože bylo málo. Tak začaly tady prostě být jiná aliance, tady jsou husity. A ty husity prostě bohužel nepadly dobře s katolíci a furt tady se utočili. Katolíci neustále utočili na ty husity. Tak ty lidi si tady vybudovali prostě podzemní chodby, které prostě používali do zásobování jídla, no, aby vám, když byly přepadeny, tak aby ty jídla nezmizely, tak aby je neschovali pod zemí. A potom postupným časem to se používalo jako normální pevnost pro starší lidi a děti. Jo. Jinak, ten barák má tu vlastnost, že to je jediný barák, druhý barák, který má pozemní chodby, ale ještě zároveň má nádrže vody. Jo, je to studna, která se používá jako dešťová voda. Jo. Samozřejmě, já nevím, jestli to víte, ale každý 12 hodin trvá voda, když prší voda, tak normálně tu vodu můžete vypít 12 hodin maximum a už potom jsou bakterie. Jo. Bakterie to zničíte jenom, když dáte uhlí. Jo. Normálně uhlí do vody, i když to bude špinavá, bude čistá. Jo. Zničí bakterie. Jinak tady, ta chodba tady je studna a můžete se tam i podívat. Teprve teď má 17 metrů, předtím to bylo 21 metrů. Jo. Na začátku se používalo jako nádrže vody pro obyvatele a pro vojáky. A potom se používalo jako kadibudka. Jak to všechno víš? To jsi se školil na to, nebo? Ne, bro, já jsem blbec, ten kurz z roku se čte. Takže to zjistil. Ne, jinak já mám 2 roky průvodcovský kurz tady v České republice. Tak tady mám, ale pozor, tam jsou schody, jo? no jo, ale má to jednu chybu. To je Ukáž, jo? Ale jak to tady vybudovali, to je nový, jo? To je 3 týdny starý. Jo, ty si jo. Jinak tady děláme, no tady je otevřeno o 6. To je jenom papír stočený. Pozor, to není papír jako papír. No, ale je to zvláštní papír, ale stočený a suknutý No to je takový zvonek, takhle to dělá tak, že to nepraští do obličeji a zároveň to svítí k tomu. Tak pěkný. To jsme vymysleli s manželkou. To je hezký. Se mnou, jak tě poslouchal. Jo. Jako myslím, že včera jsme tady měli diskoteku, která dostala pořád, no 60. 70. letech. No takový ty, jo, no super. Tak já jsem šel spát ve 3 ráno, jako. My jsme stala 7. Nikdo nedá v poli, jsem takový padl. Hezký to je. No a Hezky jste to udělali. takhle to pomalinko, no teďko děláme tohle a příští teďko na to úterka bude to tady běžet každý den. No, od 5 do 10. To měl bys byl zase spolehlivý ženský nebo lidi, jo? No, to mám s tím velký problém, teďko mám kluka tady, to takový mladý kluk. A teď Rory chtěl, nebo ne? No, Rory, no, ale Rory nebude jezdit do Prahy, to je...
Ale on říkal, že by se tady i přestěhoval, nebo co ne? To by tady musel něco najít, že? Nějaký odnájem nebo něco. Otázka, jestli se o to vyplatí. Ono hledat něco je prostě vždycky má svou kontrolu. Tak kolik jste tady dělal barman? Jenom od Tady máme tady 60 korun na hodinu tady, ale s tím, že jsou tady výška a záleží už potom na toho barmana. Mám tady holku, to je baba jak vyžitá, jo. Akorát. Dneska holka pak slyší to, je 23. A ona pracuje jinde, jo, ale prostě jenom chodí na víkend, ale dokáže tady se, nechce říkat zvedat, prostě tady celý i lidi chodí kvůli ní, jo. A potom mám malýho kluka, jo, 18 a půl. Je to vysoký, jo, takový ramena, on dělá kickbox, jo, tak je takový jako urostlý. Ten se stále. No a teď tahle prostě i historický muzeum, jo. Úžasný, je to takový příjemný, i když je to sportovec, je to agresivní sport, to dokáže fakt perfektně zvládnout. Jako, zvládá to i tu psychiku, jako fakt bombastický. Jako. A toho kluka mám tady, a teď rozjedeme to náplno tady. Ještě hledáme barmána, který umí míchat nápoj, on dělá tady každý pátek a sobotu prostě takovou tu akce, jenom míchaný nápoj a pijeme se všude. Nějaká, aby jsme to trochu uladili, no. Jsme v plinkách, to říkám upřímně, jo. Do toho dávám všechno i svoji duše, protože jsem tady od rána do večera, každý den. Ale mě to ani nevadí, jo, já jsem na to zvyklý. Ale když se mi ta atmosféra, ale mi ten barák, že to má něco do sebe. Tak jdeme dolů, je? A nechci, aby si mi nadávala, že jsem královna se nebojí. Ne, já ne, ty. A mě nezajímá už tady. Co to si píš? Protože budeš mít studený obočí. Já to potřebuji trošku držet. Jenom jedna ruka musíš. Já si musím před tebe a dívat, aby tě měl držet. Tak, Tak tenhle barák má poslední chodby tady 50 metrů. Všechny baráky na náměstí tady jsou propojeny. Všechny. Tady tohle ta část, vidíte tady. To je konec baráku. A tady chvilku sedím, přímo vstup do restaurace. A tam je ulice už. A tohle je ulice. Jo. Tady za rohem, budeme se podívat, pojďte. Tohleto je vždycky takový prostor, který je daný na základě toho, že tady se, aby byla orientační. To je pavouk? Co to je? No to je, děláme ty čerty právě. Takhle. Jo, tady to je orientační bod, který prostě ukazuje směr na náměstí. Každý barák má nějaký malinký prostor nebo nějaký prostor, který prostě ukazuje náměstí. Jo. Tohle to je teď momentálně 12 metrů pod zemí. Jsme. Jo. A tyhle ty prostory se používaly potom jo, jako na zásobování a hlavně se schovávaly tady zboží a suroviny, když se krádlo. Nicméně potom se používaly jako zdroj na, aby ty malé děti a starší lidi byli schovávány, aby neumřeli při útoky, při katolici, když útočili, na který tady žili. Jo. Je to jedna věc, co má ten barák a co nemá jiný barák, je, že ten barák má tady černou kuchyni. Jo, i podzemní, jo. A ukážeme teď. To já řeknu holky. Jsme tam byli. Tak tohle je právě ten hlavní vstup, když jsme vstoupili, tak ty jsou schody. Jo, jinak tamhle je také další zeď, tamhle je to zastavené. A jinak za váma, tahle ta zeď je udělána. Jinak když si vybourala, tak jsou další schody. Jo, je to zavřeno, protože ta vlhkost byla až moc vysoká. Je zavřeno. Jo, jinak pojďte se podívat. Tady, to je úžasná záležitost. To je hustý, ne? Tak, takhle.
Pojďme, je to 17 metrů hluboko. V tuhle tu chvíli, no, jinak jim bylo 21. Ten kýbl tam. Ten kýbl sám hází lidi peníze. Jo, protože se říká, tady byla pověst, že lidi, když házeli peníze do toho prostoru a museli se trefit do toho kýble nebo do něčeho, nějaký nádobí, tak dostávali k tomu nějaký, že svoji přání se splnilo. Proto se tady našly právě mince a spousta jiných předmětů, které se ty lidi házali. Ne, podívej, jak to tady vypálně svým hlášku. Bolesti se vysmát, ale... Já ti to řeknu takhle, já nechci vědět, jak máš bolesti, já mám bolesti dost, protože mám tady kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a to je z ty, jak tahat ty pitrový. Ne, já jsem to už nepoužívám, ale spíš ty velký hrnce. No. Ale se vaří, ale jsou... Si nehraj s kýlema. Já se nehraju, já ji nechám na pokoj. Tak si těma zahráváš. Včera jsem se vytáhl normálně, jak se říká, poprvé po dlouhodobě jsem byl venku s manželkou, jsme šli na chátu, jo, protože máme chátu a bohužel nemáme čas, tak je tam tráva jak hovado. My jsme se dovolili s párem, že nám bude posekat. Tak má smůlu. Tak jsem otočil, vypili jsem pár panáků, no, a vylili jsem, no jsem si navázal alkoholem jenom, hele, už to má čisto. Možná klíště. No, to jsem hovořil totálně. To stejně, když už se tam nacucal, tak to už Ale jdeme. myslím množství. Ale musíme počkat, vydrž chvilku si, nepospíchej. Vydýchej, vidíš tu atmosféru tady žili před 600 let. To je síla, že? Majka, poprvé jsi tady. A kolikrát se budeš vrátit? To jsem právě říkal, když jsme z Kalibu, tak ještě aspoň to sklep popojdeme. My jsme poznali tu historii. A co udělal náš král? Nás odpustil. Opustil. No to jo, můžeš. Nebudeme se o tom bavit. Nikam, žijeme všichni. Jo, Vero? Tak. Jo, to bychom tam to... Ale to teda zase les nahoru. A je to jednoduchý. Pak ta hlava to nemá daleko, pak udělá jenom. Ale já jsme měli tady, právě tady se hraje, jsme měli dají disco včera a tyhle ty stoly. A tady, ale mi to je jedno, když si tady někdo slyšet, tady celý náměstí je to udělané tak, že je to prostě pro podnikání. Je takhle. Jo, To nejsou byty, no. Jsou byty jenom tady naproti ta paní, co má tu si krát. Že si pak nikdo nestěžuje na hluk ale nebo na to tak. kašlu, protože já platím nájem, oni ne. Když měli nějaký problém, tak... No víš jak, nočníky se musí dodržovat. Já ji odpustím, já vždycky říkám. Ale jako tady zatím se nikdo nestěžoval, naopak. A tím, že je tady ta podlahovka, tak je to taky dobrý, no? No ale jako říkám, tady je hustý, tady tancujeme. Včera jsme tady byli do 3 do rána. Já musím to tady furt... A tam měli rozlučku, jo, protože 3 odcházeli. Tak to tam jsme vybudovali tady prostě akce. A to byla hruze strašná, vypili všechno. Ale šéf, to jsou. Že Iris patří tak k něčemu takovému. Iris? Jak, jako teď jde Já bych pohodla v nějaký jako... Vidím. Kam jsi si dojela?